Když Harry, Ron a Hermiona dorazili do Brdavic, kde měli nastoupit do 5. ročníku, čekalo je hned několik nepříjemných překvapení. Profesorka Umbridgeová, která jim absolutně zamezila v jakékoliv smysluplné výuce obrany proti černé magii, nepříjemné pohledy spolužáků, kteří pod vlivem denního věžce pozorovali Harryho, jako by byl duševně narušený, a také profesorka Červotočková. Ne, že by zrovna její hodiny péče o kouzelné tvory byly nějak nesnesitelné, v první moment je ale zarazilo a vystrašilo, že chybí jejich přítel Hagrid, který za normálních okolností tento předmět vyučoval. Brzy si však domysleli, že jeho dovolená zřejmě souvisí s prací pro řád. A právě tomu, co Hagrid tehdy v létě podnikal, se bude věnovat dnešní Potterova hodinka. Než se pustíme do videa, rád bych poděkoval všem, co podporují finančně tento kanál, ať už pomocí funkce členství, anebo pomocí funkce super díky. Ještě jednou moc děkuji, i díky vám tenhle obsah může vznikat. Naše známé trio mělo později v hlavách mnoho starostí, avšak když jednoho večera Hermiona zahlédla kouř stoupající z komína Hagridova domu, okamžitě pod neviditelným pláštěm vyrazili přes školní pozemky navštívit svého největšího přítele. První pohled na Hagrida je lehce vyděsil. Jeho obličej vypadal, jako by absolvoval několik kol v boxerském ringu. Z šoku se ale hlavní hrdinové příběhu rychle oklepali a zakrátko už seděli v srubu a Hagrid jim chystal čaj. Zprvu ho zaskočilo, že Harry, Ron i Hermiona věděli, kde se v létě a na podzim zdržoval, když mu však vysvětlili, že si to jen domysleli na základě Brumbálových slov z konce předchozího roku, rázem začal být mnohem sdílnější a tak si přiložil obklad z dračího masa k ranám na obličeji a pustil se do vypravování. Na cestu, která vedla pochopitelně k obrům, se vypravil hned po konci školního roku společně s Olympou Maxim. Samozřejmě jejich cílem bylo najít zbývající evropské obry a pokusit se s nimi navázat spojení a dobré vztahy. Dříve než to udělá pán zla, skrze své smrti jedy. V první válce mu totiž sloužili. Kam se za obry vypravit, jim sdělil Brumbál. Ne, že by bylo vyloženě tajemství, kde obry najít, většina kouzelníků se o ně ale nezajímá, když jsou od nich dostatečně daleko. A tak Hagrid s Madame Maxim vyrazili hned po událostech na konci školního roku směrem do kontinentální Evropy. Samozřejmě si museli dávat pozor, pán zla na ně nasadil špeha, toho se jim ale zdařilo setřást už ve Francii, někde v okolí Dijonu. Nesměli se ale nechat uchlácholit, protože se předpokládalo, že nějaký další špech se na ně rychle nalepí. Jinak ale jejich cesta proběhla celkem klidně. Na hranicích s Polskem sice narazili na pár bláznivých trolů a v Minsku měli jistou potyčku s upírem v jednom z kouzelnických hostinců, jinak ale jejich největším problémem zůstávalo to, že mohli kouzla používat jen minimálně, jelikož celá jejich mise byla tajná. Cesta k obrům jim tak zabrala celý měsíc. Buď jak buď, jednoho dne mezi čtyřmi vrcholky hor objevili prohlubeň, ve které se pohybovalo asi 80 obrů. V Evropě jich zbývá už jen hrstka. Jednak se obři ve velkém vraždili mezi sebou a velkou část pobili kouzelníci. Proti tomu v Británii bojoval i Brumbál, což mělo být také jedním z pozitivních faktorů, který by mohl naklonit obry na jejich stranu. Druhý den ráno se tak Hagrid a Madame Maxim vybravili dolů do údolí, aby si promluvili s Gurgem, náčelníkem skupiny. Nebylo složité poznat, který z obrů to je. Seděl na tom nejpohodlnějším místě a po všech požadoval, aby ho a jeho ženu krmili. Oslovit takového náčelníka, jako byl obr Karkus, bylo svým způsobem jednoduché, avšak otázkou bylo, zda na ně obři nezautočí rovnou. Postupovali tak přesně podle Brumbálovy rady. Dívali se jen na Gurga Karkuse, ostatní obry ignorovali a nad hlavou nesli dárek pro náčelníka. Obře mají kouzla rádi, sami je ale neovládají a pochopitelně je právě proto rozlítí, když kolem nich metají čarodějové kletby. Jako dárek je ale kouzelný předmět ideální a tak jako první přinesli větev s gubrajtovým ohněm, tedy plamenem, který hoří věčně. Trochu potíž byla, že Karkus Hagridovým slovům o Brumbálově poselství nerozuměl. Měl ale tolik rozumu, že si nechal překládat o dobru, co alespoň trochu angličtinu ovládali. Karkusovi se dárek sice velmi líbil, při prvním setkání však nebylo vhodné na obra vychrlit příliš mnoho informací, a tak se dvojice poloobrů jen několikrát uklonila a měla v plánu odejít. Aby si Hagrid a Madame Maxim ještě více naklonili jejich důvěru, slíbili, že dorazí zítra s dalším darem. Chtěli na obry jít pomalu a dát jim možnost první z dárku vyzkoušet, aby se přesvědčili, že je opravdu užitečný. Karkus taky jejich další příchod s nadšením očekával. Jako další dar obdržel helmu vykovanou z křety a uvolil se posly vyslechnout. O řediteli Bradavic a jeho postoj k vraždění obrů také slyšel. I několik dalších obrů si vyslechlo poselství a vše se zdálo být na dobré cestě k tomu, aby se skupina připojila k Brumbálovi. Rubeus s Olympou slíbili, že dorazí dalšího dne ráno a přinesou další dar a že si opět promluví. Jenže v noci se všechno změnilo.
Byť jsou obři téměř vyhnutým plemenem a čekalo by se, že se budou snažit držet při sobě, nemají to prostě v povaze. Když jich je tolik na jednom místě, každou chvíli se stane, že se mezi sebou masakrují kvůli pohodlným místům u ohniště, potravě a nebo právě vedení skupiny. V noci se do sebe obři pustili. Byla to obrovská mela, po které po rozednění zůstal sníh na mnoha místech rudý od krve. Karkus byl mrtvý, jeho hlava ležela na dně jezera a nový gurk jménem Golgomát už trůnil na místě svého předchůdce. S tím Brumbálovi poslové tak úplně nepočítali. Nemohli tušit, že jen den poté, co si nakloní jednoho náčelníka, stane ve vedení skupiny někdo úplně jiný. Sami moc nevěřili, že by se jim mělo podařit přesvědčit jeho, zkusit to ale museli. Už při příchodu se na ně obrovský tmavovlasý náčelník, který měl náhrdelník s kostí, mezi kterými byly i lidské, potměšile usmíval a než stačili cokoliv říct nebo předat dar, už Hagrid i Madame Maxim visely hlavou dolů v rukou gurgových poskoků. Bez kouzel by se z toho nevykroutili, takže bylo velké štěstí, že Madame Maxim situaci dokázala vyřešit. Tím ale pochopitelně rozlítili ostatní obry a oba poslové museli utéct. Jak se ale ukázalo, Golgomat neměl problém se všemi kouzelníky. I za ním přicházeli poslové, ovšem ti od Lorda Voldemorta smrti jedni. Pravidelně za obry docházeli a rovněž jim nosili dary. V silách Hagrida a Madame Maxim nebylo, aby přesvědčili náčelníka a tak zkusili upřít síly jinam. Někteří obři totiž dostali pořádnou nakládačku a s těmi se právě pokusili spojit. Ukrývali se v okolních jeskyních a jelikož byli natolik domlácení, neměli ani sílu na ně zaútočit. Vyslechli je a někteří byli nakloněni jejich názorům. Bohužel ani tohle nestačilo. Golgomat uspořádal trestnou výpravu, která buď zabila, nebo ještě více zmrzačila uprchlíky, a ti už se pak odmítli s Hagridem a Maxim bavit. Žádní obři tak pomoci řádu nepřijdou, konstatoval Hagrid. Pro něj samotného ale měla výprava i druhou rovinu. Sám byl napůl obr, a tak se Hermiona zeptala, jestli se dozvěděl něco o své matce Fridwulfě. Ta jeho i svého manžela opustila už velmi dávno. Hagrid pochopitelně zjišťoval, co se dělo, nicméně konstatoval jen to, že je mrtvá už několik let. To, že měla dalšího syna, kterého Hagrid přivlekl sebou, ale nezmínil. Hlavní trojice ale byla samozřejmě zvědavá, chtěla vědět spoustu dalších věcí. Proč cesta zpět trvala tak dlouho? Kdo Hagrida tak zřídil? Jejich další otázky však narušil příchod Dolores Umbridgeové. V ten moment se hlavní trojice schovala pod neviditelný plášť a byli velmi rádi, že její výslech Hagrida netrval tak dlouho, aby se prozradili. Byť vrchní vyšetřovatelka tušila, že něco nesedí. Hagrid se také musel vykrucovat ze všech otázek, nevždy ale přesvědčivě, a bylo jasné, že inspekce Hagridovy hodiny přijde brzy. Možná třeba i proto nestačil Hagrid nic zmínit o svém nevlastním bratrovi, nejspíše to ale chtěl nechat skutečně v tajnosti a Harrymu, Ronovi a Hermioně ho představit, až když nebude zbytí. Bylo velmi podezřelé, že se Hagridovi zranění dále nelepší, ba dokonce se objevují nové rány. Daleko více ale Rona, Hermionu a Harryho trápilo, že Umbridgeová měla zjevně v plánu Hagrida propustit. A tak se najednou při důležitém fanfarpálovém zápase, najednou on sám zjevil mezi sedačkami v kotli fanoušků Nebelvíru. Harry měl od Umbridgeové zákaz hrát a tak s Hermionou mohl jen pozorovat snažení spoluhráčů a především Rona, kterému se do té doby v bráně příliš nevedlo. Hagrid je však požádal, aby šli s ním a jelikož to znělo skutečně naléhavě, oželeli zápas o titul a šli s ním. Zavedli je do zapovězeného lesa, kde se jim dostalo odpovědi na mnoho dříve vyřčených i nevyřčených otázek. Před nimi na zemi ležel obr, Dráb, Hagridův nevlastní bratr. Takový malý chudáček, měl jenom 5 metrů a kolem jeho bydliště byl les zcela zpustošený. Právě proto Hagrid strávil na cestě tolik času. Jednak byl obr velmi nápadný a cestovat s ním bylo obtížné, také ale sám nechtěl z hor odejít a Hagridovi dalo spoustu práce, aby ho do Británie a na školní pozemky dostal. Madame Maxim mu sice začátku pomáhala, chápala, jak důležité to pro Hagrida je, časem jí ale obr začal lézt na nervy a tak se na zpáteční cestě rozdělili. Nakonec se ale Hagridovi během nocí podařilo svého brášku dovést až na místo určení. Snažil se ho trochu civilizovat, naučit ho mluvit a chovat se trochu způsobile. Obr si ale zdaleka neuvědomoval, jakou má sílu a právě odsud pocházely Hagridovi modřiny, jizvy a škrábance. Pravý důvod, proč existenci svého bratra někomu odhalil, byl ten, že chtěl, aby se mu někdo věnoval v případě, že on sám bude muset školu opustit, k čemu nakonec opravdu došlo. Dráb si ale uměl poradit i sám, dokonce naší trojici pomohl při incidentu s Umbridgeovou a Kentaury. Dost možná i díky tomu, že hned při prvním setkání se mu zalíbila Hermiona. Po Hagridově návratu a vyhození Umbridgeové se pak Dráb začal mít daleko lépe. Hagrid ho přestěhoval do jeskyně nedaleko Prasinek, kterou sám využíval po svém odchodu ze školy. Tam byl obr daleko více ve svém přirozeném prostředí.
Hagrid mu chtěl dokonce sehnat nějakou obří dámu, aby se trochu socializoval. K tomu sice nedošlo, Hagrid ho ale během dalšího roku skutečně dokázal poličtit. Dokonce zvažoval, že ho vycvičí na svého asistenta. V ten moment byli Ron, Hermiona i Harry celkem rádi, že už kouzelné tvory nestudují. Že se ale dráb uklidnil a začal vnímat svého bratra jako skutečnou rodinu, bylo vidět. Během pohřbu Albuse Brumbála byl oblečený v obleku velikosti cirkusového stanu a svého bratra se snažil utěšit poplácáním po hlavě, což způsobilo, že se židle s ním zarela několik centimetrů do země. V dalším roce pak musel Hagrid ze školy uprchnout, díky schůzce na podporu Harryho Pottera, kterou za Voldemortovy vlády pořádal ve Srubu. Využil tak právě drápovou jeskyni, kam se uchýlil a dále se věnoval práci pro řád, ale i svému bratrovi. Pobývali tam až do bitvy o Bradavice, do které se zapojili oba bratři i se psem Tesákem. Vlastně dráb Hagrida i psa přinesl a přímo je hodil přes okno do hradu. Dráb se pak dokonce postavil svým druhům, kteří přišli spolu s armádou pána zla. Tam bylo hezky vidět, že dráb je skutečně na obří poměry prcek. I tak ale bitvu přežil a mohl vysedávat poblíž velké síně a ostatní ochránci Bradavic mu vesele házeli jídlo, když už bylo po všem, a Lord Voldemort byl navždy pryč. Já doufám, že se vám dnešní vyprávění o Hagridově cestě za obry líbilo. Je to samozřejmě pasáž, kterou každý z vás, kdo četl knihy, si nějakým způsobem pamatuje. Pokusil jsem se ji ale tak nějak sesumarizovat a pro ty, co viděli jen filmové zpracování, je to takové krásné doplnění příběhu, protože o tom je ve filmu víceméně jen taková drobná zmínka. Pokud se vám tady video líbilo, moc by mě potěšilo, kdybyste mu dali like, případně dali odběr tomuto kanálu, pokud vás baví sledování těchto videí o Harrym Potterovi. A já už se teď s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího dílu Potterovy hodinky, Magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále. Thank you.